Jsem chtěl říct dobrý večer. Dobré poledne. Doufám, že jste se na obědvali, takže vás asi snad neuspím. Pokud ano, tak já vás zkusím nějak probudit. Úžasný, že jste přišli, je vás tady hodně, což vyrazilo dech mě. Takže já vás vítám na této přednášce s názvem Kompozitní GitHub akce pro testing farmu. Ten název je takovej divnej. Co to znamená? Zeptám se vás, než vůbec se dostanu k agendě, kdo z vás má zkušenosti s GitHubem? Výborně, skvělý. Kdo z vás má zkušenosti s GitHub akcema? Nechcete přednášet místo mě? Výborně. Tak a poslední a nejzáludnější. Kdo z vás má zkušenosti s testing farmou? Tak, jste z Red Hatu, že jo? Výborně, to jsem chtěl vědět. Dobře, tak. Já musím dát správný myš na správnou tomhle. Tak, o čem vlastně tato přednáška bude? Proč poslouchat tuhle prezentaci? Co je to testing farma? Ti z vás, kdo jste z Red Hatu, už víte, co to je. Proti z vás, kdo ne, vás nemusíte být zklamaní. Máte na ní přístup taktéž. Můžete ji vyzkoušet. Pak vám se tady zmíním lehce, co to jsou GitHub akce. A což je důležitější a nejdůležitější bod této prezentace, jak tyhle dva, řekněme tomu, frameworky spojit dohromady. A proč je spojit dohromady? A poslední. O co si z toho odnesete? Odnesete si z toho to, že vaše projekty na GitHubu budou kontrolované. Ne CIA, FBI, ale budou kontrolované proti operačnímu systému a můžete svým zákazníkům, uživatelům říct, to, co jsem napsal, tam je. Tak. Možná znáte tady tuhle šipku, shift left. Používá se teď v moderních technologiích hodně často. Proč? Odpověď je na tom slajdu. Testujme raději dříve, než později. Ne u zákazníků, což je ten nejhorší případ, ne v rámci firemních infrastruktur. Je to lepší, ale furt to není ono. Lepší je to testovat už na GitHubu. Zapomněl jsem zmínit jednu důležitou věc. Budete-li mít jakoukoliv otázku v průběhu prezentace, zeptejte se. Já si to pak nezapamatuju, co jste se ptali, a pak se nedostanete odpověď. Takže vrátím se k tomu zpátky. Testujme dříve. Co nejdříve? Už při psaní kódu samozřejmě. Ale když to dodáváme, ten náš projekt, pro různé distribuce, Linuxové, Windowsové i Mac distribuce, tak je lepší, když je to testovaný už v upstreamu. Zákazník ví, že projekt je testován, což je nejdůležitější zpráva pro zákazníka. Oni si to mnohdy nevšimnou. A k tomu patří moje otázka. Když vyvíjíte projekt, víte, co dodáváte v tom projektu? Jste si tím jistí, že když tam je binárka, že tam opravdu je? Pokud ne, tak je to chyba. A právě ta prezentace vám řekne, jde to. Budete schopni, já doufám, že nás využijete, ve svém projektu zintegrovat tyhle dva frameworky a říct zeleným kouzelným tlačítkem na vašem projektu CI prošlo. Tak, co je testing farma? Testing farma je vyvíjená skupinou QA v Red Hatu a je složena z více částí. První část je, jak můžete vidět, API klíč. Proč? Protože je to interní projekt a vy potřebujete mít přístup do té aplikace. Jsou dva přístupy, ti, co z vás tím už někdy pracovali, je veřejný a privátní. Privátní Red Hat infrastruktura, veřejná infrastruktura. Co tam může být? Testing farma podporuje operační systémy. Fedora, CentOS, RHEL a v moderní době, v dnešní době CentOS Stream. Víte, co to je? Pravděpodobně jste si s tím už možná někde setkali.
Ta testing farma, když máte veřejný klíč, vám povoluje váš projekt testovat proti CentOSu, Streamu, Fedoře. Do RHELu se nedostanete za předpokladu, že nejste Fedora kontributor nebo zaměstnanec Red Hatu. To vůbec nevadí. Důležitý je to, že to je testované. Pak je tady zkratka TNT plán. Co to je? Je to v podstatě skript, který je napsaný pro testing farmu, kde mu řeknete, jak váš daný zdroj zkontrolovat. Váš projekt. Co potřebujete nainstalovat, aby vám to fungovalo? Jak to zkompilovat? Všechno je tady napsané. Budu mít ukázku zdrojového kódu. Pak, což je nejdůležitější věc. Ve vašich projektech máte testy? Ano. Většinou, dobrý to je, tak jo, testy máte, tak je to výborný. Já jsem doufal, že se někdo neozve, ne, testy nemám. V tom případě je to zlé. Fakt ne. Pak nemáte vůbec nějakou možnost říct, hele, testuju projekt, to, co jsem napsal, skutečně funguje. Takže je potřeba mít tyhle testy. Tyhle tři části, když se zkombinují, a vy se za chvilku dozvíte jak, pošlou na testing farmu, dostanete v rámci pull requestů informace. Prošlo, neprošlo, kde to spadlo. Tak. Už jsem se o tom zmínil na začátku, jaké jsou podporované host platformy a když je to v angličtině, vypadá to líp, public range, já jsem se to zkusil přeložit do češtiny, veřejná testing farma. Hned odpovím na otázku, kterou se mě uživatelé, když jsme se o tomhle měli, když jsme se o tomhle bavili na DevConf Mini 2022, kde přednáška byla v angličtině. Chci mít Debian. Proč se smějete? Je to normální operační systém. Já bych si s tím dovolil nesouhlasit. Lze. Stačí poslat na jeden e-mail, který bude na konci prezentace, můžete tam dát podporu Debianu pro veřejné testování? Já si myslím, že bychom si zavírali dveře. Jak to bude s údržbou těchto veřejných operačních systémů, to už je věc jiná. Jo? Já si myslím, že bychom se měli otevřít. Jo? Když tam máme Fedoru, máme tam CentOS, máme tam, co jsem to ještě zmínil, CentOS Stream, tak si myslím, že by to tam šlo přidat. I Ubuntu. Proč ne? A pak je soukromý, privátní, což je v podstatě jenom RHELový systémy. Tam většinou přístup nemáte. Tak. Všechno je to založené ne na nějakým programku, ale na HTTP API, na REST API, kde mu pošleme do ty testing farmy určitý kód a ona si to přebere. A TNT plán pro testy. Tak. Doufám, že to vidíte. Bylo toho hodně, tak jsem to zkrátil na tři slidy, takže uvidíte. Jak vypadá TNT plán? Tak, první dva řádky, to je jenom takový, jako, co se tam spustí, abyste viděli popis. Důležitý je příprava mašiny. Tady můžete vidět, je to zrovna pro CentOS 7, je to v podstatě příprava operačního systému pro testy. Všechny ukázky, které tady budu předvádět, ukazovat, výsledky a další věci jsou použité na SCL.org organizaci, což jsou kontejnery, které děláme ve Fedoře, v CentOSu a do RHELu, ale lze tím použít pro cokoliv si dovedete představit. RPM balíčky, Python balíčky, Perlové balíčky, CPN, Ruby, další. Jo? Tak. V prvé řadě nainstaluje se to, co potřebujeme. Tady vidíte nějaká instalace balíčku, to je jedno, to přeskočím. Instalace certifikátu, tam je problém v CentOSu, naklonování repozitáře, všechno je připraveno. Tak, máte někdo na něco otázku? Nemáte. Škoda. Tady je kouzelný slovíčka, Doral, repo a tak dále. Tak, můžete se mě zeptat. Jako, kde se to vzalo? Kde se tam vzali? Odpovím. Kde se vzali ty proměny? Výborně.
Ty se vzali z GitHub akce, kterou ukážu v zápětí, snad, doufám, že to tam je, a předávám vlastně s, když vytvoříte pull request na vašem repozitáři a uděláte změnu, tak v našem případě předáváme do testing farmy tyhle proměnné. A protože testing farma absolutně nic neví o vašem GitHub projektu, je prostě GitHub, černá zeď, testing farma. Ona nemá přístup. Tady je to prostě rozdělený. A vy nějak musíte, řekl bych, prodat informace, odkud to mám stáhnout. To je přes proměnný prostředí. Vy jí to prostě řeknete, tady je repo URL, tady je repo name a pull request number. Veškerou omáčku, která tady je daná, je v podstatě jenom příprava prostředí pro testy. Nic víc. Tak. Všichni jste řekli, že máte testy. Některé proměny tady jsou stejný. Tohle je obecný test. Dobře, je napsaný v shellu. Můžete použít cokoliv chcete. Ansible. Záleží na vás. Tak, spustí se testy, přetne se do repozitáře a zavolá nějaký kouzelný magický příkaz pro test kontejneru, který to je, není naše starost. Co se stane v tomhle případě je, na testing farmě prostě na tom dotyčným operačním systému spustí testy. I streamu, i CentOSu, kdekoliv. Tak, to je test zkratce, ve velice jednoduché zkratce, co je testing farma, jak funguje. Na konci prezentace, myslím, že tam jsou dokonce anglické popisy, je, jak se k ní dostat. Co mám udělat? Ukážu. Tak, vy jste řekli, že pracujete na GitHubu, a tam je typu, má být velké H. A jsou tam GitHub akce. Myslím, že rok a půl zpátky mnoho projektů používalo v rámci GitHubu Travis. A možná jste zjistili, že přestal fungovat, protože z nějakého marketingového důvodu ho prostě vypli a abyste měli funkční CI, věděli, co dodáváte, museli jste platit. V zápětí GitHub přišel s novinkou, která zažila obrovský boom, a to jsou GitHub akce. Co to dělá? Kontroluje váš projekt, publikuje váš projekt a další věci. Tak, důležitý. Dostupné runnery. Na čem ta GitHub akce může běžet? Ona neběží na všech možných operačních systémech. Můžu vás uklidit, Fedora a CentOS tam není. Je tam Mac, Windows a Ubuntu. Vyberte si, co chcete. Záleží na vás. Tak. V čem jsou ty GitHub akce napsány? Víte někdo? Je v krásném jazyku zvaným YAML. Je opravdu přehledný. Ano, dobře, nemusí být krásný pro některý. Tak. A teď je problém. Vy si napíšete vlastně jakoukoliv akci, která dělá uvolňování balíčků, releaseování na nějaký vzdálený servery, testování. Když jsme začali vyvíjet naše projekty pro GitHub, tak jsme zjistili, že se to strašně špatně ladí. V čem ladit jednoduše GitHub akce? Jeden z nejužitečnějších nástrojů je tady tenhle, nebudu ho klikat, jde to zprovoznit na Linuxu, na Windowsech i na Macu. Funguje. Tak. A teď je nejdůležitější věc, jak to vlastně všechno spustit. Co můžu spustit? Je to jenom CI? Nebo si to můžu prostě vzít jako obecný nástroj, kterým řeknu, hele, já tady mám projekt, který potřebuju otestovat, který potřebuju uvolnit na PyPy a potřebuju mu zvinout verzi. Všechno tohle GitHub akce podporují. Na žádost GitHubu. Vy řeknete, co má pro tu konkrétní akci dělat. A důležitá věc, jedna z nejdůležitějších. Pokud byste se, a já doufám, že se rozhodnete, testovat vaše projekty pomocí testing farmy,
když vytvoříte změnu ve vašem projektu v rámci pull requestu. Jsou dva přístupy, záleží na uživateli. První je, vytvořím projekt, vytvořím změnu a okamžitě, jak ji dám na váš projekt, tak se okamžitě spustí testy. Což je sice hezký, ale může to způsobit porušení infrastruktury. RMO minus RF a vy nevíte. Doporučujeme tam dát komentář. Jednoduchý. Uživatel toho nebo administrátor či owner toho repa ví po analýze změny, kdy to spustit. Ne, že se to dělá automaticky. Pokud budete chtít, používat testing farmu, tak my občas čas od času kontrolujeme, kdo to používá, se zeptáme těch lidí, hele, kdy to spouštíte? Nespouštíte to okamžitě. Protože v případě Red Hatu se dostanete do interní infrastruktury a můžete nabourat celou infrastrukturu. Ačkoliv je to, ty image jsou na cloudech nebo v OpenStacku. Z bezpečnostních důvodů předtím, než spustím testy, si samozřejmě ten konc kontroluji. A co je nejkrásnější? Plánované GitHub akce. Možná víte, nebo možná asi to tušíte, kdo z vás tady dělá s kontejnerama? Výborně. Víte, kde jsou dostupné pro Fedoru? Registry Fedora projekt.org většinou. Tak, jenomže tenhle registr funguje, tak teď mě snad fedoráci omluví, trošku divně. Abyste se tam dostali, musíte přejít přes body a další věci, což je takový nešťastný. Naštěstí máme Quio a GitHub akce můžou, povolují pravidelně, třeba jednou týdně, zbuildovat váš projekt a v případě kontejneru ho pravidelně pušnout do registru. Uživatel má nejaktuálnější kontejner, jak může. Dejte si to, je to crontabem dělaný. Jednoduchý. Tak. Jak to funguje v našem případě? A i ve vašem to může fungovat. My vlastně na začátku máme trigger, kdy to spouštíme, popsanou veškerou workflow, který jste viděli před chvílí, a na kterým runneru se to spouští. Tak, výsledkem celého tohodle, všeho tohodle je, že v GitHub repozitáři vidíte výsledky. Vidíte log. Můžete mít, což je výhoda, testovanou na 4 distribucích. My, pokud vím, pokud se to tady, já tady udělám živý demo, určitý projekty testujeme přes všechny RHELové, Fedoří, CentOSy distribuce. Vždycky víme, což je důležitý. Vždycky víme, kde to padá, proč to padá. Shift left v reálu. Už v upstreamu víme, a vy taky, pokud se rozhodnete pro tohle workflow, víte, kde to nefunguje. Šance opravit. Tak. Jak to funguje teda opravdu v reálu? Nejprve řekneme, spust testy. V zápětí samozřejmě testing farma řekne, tak jo, dej mi autorizační kód. API klíč. Našeduluje celou mašinu podle vaší kuchařky. A nejkrásnější věc, co je součástí takzvané testing farm as a GitHub action je, testing farma a ta naše akce, co jsme vytvořili, je, že kontroluje stav. Stav vašich testů. Vy se nestaráte o to, jestli to spadlo nebo ne. Dobře, při review. My automaticky v rámci tady téhle celé kuchařky kontrolujeme výsledky a přímo vám jenom zareportujeme, hele, tady je to červený, tady je to zelený. Vy se nestaráte o to, jo, teď to spadlo, teď je to running, teď je to šedulovaný. To není vaše starost. Pouze vemte část kódu z GitHub Marketplaceu, umístěte a hotovo. Krásná věc je na konci. Jak mám při svých testech, které teď v rámci projektu mám, aktualizovat stav pull requestu? Už máme. Vidíme i s komentářem. Výhoda. Když budete potřebovat do komentáře v rámci pull requestu dát zprávu, hele, chci tam přidat víc komentářů. I
to je možné. Jenom použiju mašinérii v rámci 4 řádků, které ukážu. Tak. To je v podstatě opakování toho, co jsem řekl, a je to v angličtině, já se omlouvám. Já tohle přeskočím. Tak. Číslo už není aktuální, už je vydaná 13. verze, protože jsme našli nějakou chybu. V případě, že byste chtěli, měli zájem, a já dokonce ano, protože se vás na konci zeptám, tohle uvést do svého projektu, tak jenom si napište plány a zavolejte nás. Nestarejte se o nic víc. Čím víc opakujete věci, které už někdo napsal, ztrácíte čas, ten je drahej. Použijte to, co je ověřené. Používá to více týmu. Tak, a ta nejkrásnější věc? Jak to mám zavolat? Co mám udělat? První je pomocí GitHub akcí si vlastně vzít repozitář. Ten si v rámci runneru uděláte jednoduchou akci checkout. A poslední, další věc je, použijte nás, dejte mu API klíč a dejte mu URL na plány. To je vše. Nestarám se o to, jestli jak do pull request statusu napsat, spadlo to a tak dále. Nestarám se o to, jak mám kontrolovat testing farmu, jestli vrací správně. Ne, to není vaše starost. Vaše starost je mít kód, který je zelený. Tak, času máme dost. To je jenom screenshot, vás upozorňuji. To je hodně starý, ale v podstatě, co dělat? Jak jsem na začátku řekl, spouštíme testy jenom a jenom tehdy, kdy víme, co obsahují. Nám už se stalo, že jsme tam testovali remo-rf, smazání adresáře a spustili jsme to. Opravdu to spadlo. A už jsme dostali tenhle. Už jsme dostali zarecha. Tak, jenom owner, jenom člen toho repozitáře ty testy může spustit. Nikdo jiný v našem případě. Není to bohužel kontrolováno v té naší aplikaci, protože to tam některé informace nedokážeme získat. Ale jakmile všechno projde, a teď říkám, co vidím? Vidím, myslím, že to název Testing Farm tam je přímo daný, takže to se prostě nedá změnit. Ale co se dá změnit je, co tady vidíme? CentOS 7 na OpenShiftu 3, projekt, prošel, ku podivu. CentOS 7 prošel, RHEL 8, RHEL 7, OpenShift 3 neprošel. Detaily, logy, všechno je k dispozici. Já doufám, že se mi to podaří. Push review? Push review, jo. Já už vím. V podstatě testing farma jako taková na push review tu jsme nevyužili. Nevyužili jsme to, pro nás případ to nedává smysl. Ale v podstatě, když se zavolá událost GitHubu, která má tady tohle, beru zpět, omlouvám se, dá se to použít. Když se to používá? Když chci udělat merge request, který chci mergenout. Některé projekty při puši do masteru, mainu, vyžadují 3 věci. Kontrola kódu, linty a tak dále, testy a vlastně eventuálně pušnutí do vzájemných repozitářů. Jinak neprojde. Dá se tohle udělat i s testing farmou, není v tom problém, dá se to použít.
Protože ta aplikace, kterou jsme udělali, není vázaná pouze na pull requesty. To je jenom část kódu. Kde to využijete, už je na vás. Tak, doufám, že jsem odpověděl správně. Tak, a já teď pokusím se... Tak, tady je nějaký projekt. Funguje. Jo. A já vlastně, protože jsem spoluautor těch repozitářů, oni si budou divit, že v neděli pracuju, což bude zlé. Tak, spustil jsem něco. Já to nechám spuštěný a ukážu vám v reálném případě, vidíte, že je to Nginx container. Tak, tady jsou šílený kontejnerové testy. Co se dělá? Řekne se, že Nginx ve verzi 1.8.20.22, já zvětším písmo. Tak, tady máme verze. Všechny operační systémy, které máme podporovat, je to matice. I to je možné v GitHub akcích. Tady jsou, můžete vidět, plán, jak se jmenuje, jaký má compose, veřejná adresa a kde najdu testing plan. Jak, co nainstalovat na ten operační systém. Tak, hromada věcí, pokud byste se zeptali, co to znamená Docker, je to testování kontejneru jako uživatel root nebo někdo, máme ještě jiný testy, které jsou OpenShift. Tak, tady je krásný na začátku. Pomocí příkazu test nebo test all spust. Testy pouze owner a člen může spustit testy. Nikdo jiný. Bezpečnostní omezení. Příprava repozitáře. Magie kvůli Dockerfilům. To se starat nebudu. A tady je ukázka, co vlastně dělá ta naše akce. Vezme správný klíč, URL, co tam je. Tady do každého pull requestu do statusu dá verzi a operační systém. Jak jsem zmiňoval na začátku, zde se prodávají proměnné prostředí a tady se vybere, jaký operační systém. Tak, já se vrátím zpátky. Tak, výborně. Jak můžete vidět, my jsme vůbec jako uživatelé nekontrolovali, co dělá testing farma. Nás to nezajímá už. Není potřeba. Ale co se stalo? Tady vidíte. Testing farma pro stream 9, verze 1.20, nastartovali se buildy a rozjeli se testy. Před měsícem tady byl pouze CentOS, CentOS 7 Fedora. Po dlouhých diskuzích jsme zjistili, že to je strašně špatný na analyzování. Nejjednodušší je tam dát všechny verze. A vidět každou verzi zvlášť. Tak, jak si můžete všimnout, sada testů pro obyčejný Nginx container. Všechny operační systémy, všechny verze. Předtím, než se pull request mergne, to musí být celý zelený. V reálu někdy není. Tak, teď já se pokusím přepnout zpátky. Tak, teď už nic nepotřebuji. Výborně. Tak, myslím, že po prezentaci vám pošlu, budou vám poslány PDF nebo něco takového. Co je na závěr zde zmíněno? Jako první bod je, jak celý ten projekt, který jsme vytvořili, jak pro testování, kde ho vzít. Je to odkaz. Druhý je nejdůležitější část tohohle všeho. V případě, že chcete testovat vaše projekty v té testing farmě, jak se k ní dostanu? Tady nějaký hráček vykládal nějakou prezentaci a já vůbec nevím, jak se k tomu dostanu. Samozřejmě, že nevíte. To si za dva týdny to nebudeme vědět nikdo. Je tady na to odkaz, jak získat přístup. Samozřejmě. V případě, že chcete něco používat, chcete něco psát, potřebujete vidět dokumentaci. I to je zde. V případě, že začnete od začátku a řeknete si, je toho moc, kde můžu vzít příklad, reálný příklad, který funguje. Software Collections Organization. S příkladama. Pro vytvoření testing farmy, pro TMT plánu a další informace jsou tady dvě. Nějaké linky.
Tak. Jsem to zapomněl přepsat do češtiny. Tak, já se vás zeptám. Kdo jste začal psát svůj projekt na testing farmě? Vidím, že tady notebooky nejsou, takže nikdo. V případě, že byste chtěli pomoct, nebo dokonce o tom uvažovali mimo organizaci Red Hat sami, klidně kontaktujte mě nebo náš tým, pomůžeme. Protože výsledek není pro nás to, že jste nás použili. Pro nás je dobrý výsledek, že když se na vás podíváme a vidíme, že máte zelený fajfky a váš projekt, a vy víte, co dodáváte, binárka tam je, to je úspěch. Tak, snad je to poslední slide. Jo. Tak, zeptám se, nechám vám čas na kávu. Máte někdo nějaké otázky, jakýkoliv? Dá se to pustit na vlastních strojích? Děkuju. Tady kolega se ptá, jestli se to dá pustit na vlastních strojích. Ano, odpovím velice rychle, ano. K tomu slouží ten Next Act projekt, který byl zmíněný na třetím nebo čtvrtým slajdu. To je v podstatě kontejner, který se spustí. A on vezme vaše všechny konfigurační soubory a normálně spustí a vy vidíte přímo na příkazový řádce, co se kde vypisuje, kde se co volá a závěr. Je to trošičku nepřehledný, ale počas se v tom dá vyzrat. Hned na to odpovím ještě jednu otázku. V případě, že testujete třeba pull requesty, tak vy musíte nasimulovat určitý proměnný prostředí. Tohle dělat je na dlouhý zimní večery. Občas je to těžký s tím dělat, ale jde to. A nebo lepší varianta, kterou jsme, když jsme tady tohle ladili, tak jsme udělali jinak. Vy máte pod nějakou organizací, pokud jste pod organizací, repozitář. Nejjednodušší způsob, jak tohle ladit, aniž by upstreamový repozitář byl jakkoliv dotknutelný. Skopírovat, nebo si udělat fork, a testovat to na svém prostředí, na svém forku. Třeba 20krát. Upstream to neví. Pak smažete repozitář nebo aktualizujete a všechno jede a máte na první dobrou, hotovou, všechno hotový. I takhle se to dá testovat. Je to sice špatný, ale těžko se nám hledala lepší cesta než takhle. Tak. A já jsem neslyšel jednu otázku, kam se ukládají secrety. Třeba API klíč. GitHub podporuje uložení API klíčů a všech těchto do záložky secrets, kde to můžete uložit a uživatel to nevidí. A vy si to nemůžete zpětně povolit, abyste se na to podívali. Musíte zadat novou hodnotu. A nebo si ji někde zapamatovat. Tak, děkuji za otázku, mimo jiné. Děkuju. Otázka byla, jak je to srovnání se Zoolem. Tým, který vyvíjí testing farmu, používá i Zool. Já jsem to viděl osobně a budu muset v brzké době také používat Zool dohromady s testing farmou. Mně to připadá, že Zool je takový kanon na vrabce. Jo. Zatím jsem ho já osobně nepoužíval, já jenom můžu říct, že čas od času je něco nestabilní, ať Zool nebo tohle, ale Zool je asi na větší úrovni. Osobní zkušenosti nemám, takže bych nerad porovnával. Ale doporučím tohle, protože máme veškerou kuchařku kolem toho hotovou a v podstatě uživatel, viděl jsem konfiguraci Zoolu a přijde mně složitá. Ale to bylo na první dobrou. Nešel jsem do detailu. Víc neodpovím. Tak, pokud nemáte nikdo vůbec žádné otázky, tak vám děkuju, že jste přišli, si urvali 3/4 hodiny ze neděle a opravdu děkuju. Mějte se.